Daj toho kuřáka někam. Takže první jarní prohlídka. Oj, jestli to slabé. Tady to obsadím tak skoro 3 rámky pryč. Jeden zásobník, druhý zásobník, no jsou slabúčké, no. Zramu takové slabúčké. Plot tam je. Nebudeme nic rozrabovat. Necháme tak. Místo tam jakési mají napodování. Necháme na 7, 2, 4, 6, 7. To není moc teplo. Není to ještě ohá. Ti daj toho kuřáka. Prosím? Kuřáka trošku daj na stranu. No co položím? Mhm. Tak jenom sedět. Další. Další se podíváme, jestli třeba lepší. No. Ty jsou plné. Jaký rozdíl? Jedný vedle druhý. A ty můžu to zamést? Ne. Mango, vyfoť teď vyfoť, jak otevírá taky jak čelsta. Mango, pojď, no pojď. Pojď se podívat. Tady je suchý. To se vyhodí, ten zbytečný teďka. No. A myslím, že to necháme tak. Nemá cenu ani nahrabat. Jeden zásobník, druhý zásobník, třetí. Takže lehčí, tady už bude není. Tak to už má plot. Není třeba hrabat. Začátku vypadají si zásoby. Maminka chce fotit ty všechny čely, jak jsou tam pohromadě. Tady by mohly být. Tady jim dáme. Ukáž mi se podívat? Nikdy to tak. Tady dáme první rámy. Můžu? Takový to. Jak toho čeho, víš? Je to prohřát, je to, když to některé jsou takové bílé, to je úplně obuštěné od včel, jo, ze zadku, tady krásně jo, krásně to mají, je to silné včelstvo, no, pěkné včelstvo. A tady mají, nevím.
Já tam ti potom udělají to. Nataž ti to je jiná deska. Teď rámku, jedno. A další bude normální. To bude na těch 8. Jeden zeberem, a Tak budu zametat. tak akorát dostaneš jednu dlouhou čelku. Ukáž mu s tebou vidou? No, tady mají zasypanou, uvidíme jak dál. Jeden jim zeberem, úplně bílý, to je vidět. Buď taky. Že taky. Uvidíme, no tady mají moc zásob, no, tady to je vidět, tady toto je přední. To je plné, taky poloviční, takže lehký. Ale bychom mohli ještě jeden, no. Mamko, pojď se podívat. Oj, go zmožit. Maličku pozor, jo, já tady dělám. Mamko, vypni to.